2012 získává naše republika po druhé v historii Davisův pohár. A mohou za to především Tomáš Berdych a Radek Štěpánek. Je to tady Davis Cup pro Česko! Nevím, ani Iverson tam nemá to postavení podle předpisů, ale potom se odráží na švédského, ale Van Paul bojuje. Horáček posílá před bránu, Rachůnek a gól! Gól! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Tomáši, pojď proti němu. Je to tady! Tomáš Vokol znovu vychytá zájezdy a český tým jde do finále. Jenom hodí po goli, Lepíš vyhrál, Němec vyhazuje a puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapikuje další vlajku na hokejovém Everestu. Milan Baroš opět ve sprintu. A opět úspěšný, to jsou věci. Milan Baroš dává třetí gól a velkou jistotu českému týmu. Of them can counter well. That big left arm over the top there. Kapellik again! Oh, it's going to be it! Kapellik scores it on! He is the Olympic champion! That was absolutely amazing! Absolute... Oh, look at that! Everybody celebrates! And he gets the Olympic title. Obhajoba vítězství je na světě. Lucie Šafářová přidává po včerejšku i druhý bod a dohromady s vítězstvím Petry Kvitové jsou to body 3 a to znamená, že Česko poráží v pražské O2 aréně ve finále letošního ročníku Fed Cupu Srbsko 3-1. To byla chyba tam ztraťáriku. Nejdůležitý nájezd. Poděster. Ty mezičasy jsou úžasné. Ester vydrž. Ester Ledecká přijde. Ester Ledecká vede. To je neuvěřitelné. O třetinu rychlejší než Anna Fajtová. 3, 2, 1. Ester Ledecká píše olympijskou historii. Je to první žena vůbec vybojovala 2 zlaté medaile na jedných olympijských hrách, na jiných olympijských hrách ve 2 odlišných sportech. Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece neexistuje spravedlnost! Kornělánk a Ročinský, otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje, jsme olympijští vítězové! Přepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji! Janu Železnému patří 5 nejlepších gólů historie. Tenhle z německé Jeny je nejdelší. Tenkrát o 282 cm překonal světový rekord 1993 ze Sheffieldu. Ale ta rovina je ještě strašně dlouhá. Strašně dlouhá a... Bude buď všechno nebo nic. Aleš Valenta, držme palce. Je to tam! Aleš Valenta to skočil! To snad není možné. Pokud vám vyhrkly do očí slzy štěstí, pak je to v naprostém pořádku. No, Barbora Špotáková má jistou stříbrnou medaili, od už nemůže přijít. Oberkfelová se nezlepšila, poslední hod Barbory Špotákové na olympijských hrách. A držme palce, ať letí! A je to tam! Špotáková má zlatou medaili! Snad, věřme tomu!
Pozor, pozor! Ne! Je to tam! Barbora Špotáková má zlatou olympijskou medaili po nádherném strhujícím souboji. V 6. sérii přehazuje Márii Abakumovovou. Neuvěřitelná. Dokázala ji vygradovat a stále stoupá. Antoine de Jongová v tuhle chvíli ztrácí více než 50 metrů a Martina Sáblíková, pozor! 3! To je světový rekord! To je světový rekord! Martina Sáblíková 3:53:31! O 3 setinky pokořila Sydney Klasenovou. 6:42:66 Martina Sáblíková se blíží do cíle. Je to tam! Je to tam! Další světový rekord! 6:42:01. Andreas Kottke. Han har lite tur där, Berger, som får bollen under.